je takový dost... Ne! Ne! Ahoj, já jsem Otko, já vás vítám u Daša a dneska je tady další video z GTA 5 společně s Mírkem. Jo, ahoj. A dneska už jsme u něho, ano. Ano. Takže tady to video půjde už oficiálně na můj channel, takže ano, už jsem se dokopal k tomu, že jsem si založil channel a od teďka už začnu prostě natáčet, no. To auto jsem si zrovna jakože chtít nechtěl, ale... Nechtěl. Ale nevadí. Nechtěl. Já jsem chtěl jakože hezčí, ale nevadí. Aha. Vidíte, že můj skill i po dvou měsících je mnohem lepší, doprčí, to nemám ani mluvit, to je taky super. No ale, dneska už jsme u Mírka, už má koupený nový monitor, který... možná tam pojde něco slyšet z té hry, ale já pochybuju, protože ne, nejde skoro vůbec nic slyšet. Slyšíte, že nás tady hodně u policajt, to je taky super. No už tady má Avermedy, má od minula, má tady jasný, monitor, všechno má v pořádku, má i svůj vlastní mikrofon, takže taky super. A já nevím, kam budu, takže Mirek už má všechno na natáčení. Ano, super. Ano, přesně tak. Proč jsem zajel semka, to jsem jako... Ale... Prostě si vyskočím. No tak jako... Hezký bok, hezký... Který člověk normálně prolízá to. Stěnou? Já. Nebo spíš on. Harry Potter. Vez míchačku. Aha. Wow. Ej, ty si chceš jako vážně vzít toto? No jasný. To je pěkné auto. Já vím, že jich tam je mnohem hezčí. Tam je milion hezčích aut a rychlejších než ale toto. Ale kabriolet je ty, kvalitka ves tak. A ty si vezmeš zrovna toto. Ale tak kabriolet, ne jako. Tak co bys chtěl? Ježiši. Tak jdem. No, prej. Maria. Je to krásně rychlý, vidíš tu rychlost, tamhle máš třeba, nevím co to je, nějaký Camaro nebo tak vypadá, ale, nebo Mustanga, je tam mnohem rychlejší, určitě, vidíš jak je to rychlý ty vole, ty to pojede rychle, učkej. Tak a jdem nahoru, to bude, ne, já jsem chtěl jen dolů, nevadí. Já to nějak jakože vrátím si tady, jo, bude to lepší. Jasně. A, ale jako když to... Hej, počkej, dělej. Wow. Tak nevadí, počkej, schválně vezmu. Fuck you all, ne, fuck you all. Tyvo, to děláš jak? Já nemůžu se nic zbránit? Tak běž skopat. Haha, mám zbraň, dejte mi prachy. Ano, přesně tak, ale ne, to můžeš jí zbít a dá ti prachy. Ty semka ani nechod, ne, já tady vůbec nejsem. Teď zjebeš. Ne, držbu, ne. A proč, ne. Wow. Aha, takhle se bije, přesně ano. Ne, proč? Tak, ej, tak ale, sko! A to kde je tady odborný? No dobrý, už uteklu. On už se bojí. Tak. Pro... Já... On ti schoval zbraň, když tam přišel. Tak zbyt tu, ježiš, to je taková, to nejde, že? Ty vole. Hej, já si můžu vykrást jenom army shopy. Ne, já bych spíš šel vykrást tu benzínku, víš, ne? Jo. 24/7. To bychom nebyli my, aby jsme si nevěděli něco úplně jinačího. Hej, ale hej, ne, to si dáme. Já jsem ještě s letadlem nelítal v GTAčku. Ne. Ty kasinka, dojedeme a zjistíme, že budeš muset za to platit. Zaplatit? Ne. Fuck you, bitch! Dobře, udlej to a nemusíš už ani platit. Ej, to bude těžké k smíru. Ah, dáme si to bude first. To bych. A ještě přijít na to, jak se to jakože... A jo, jasně, jak aut. Ale... Ono to nezatáčí. First person. That's the problem, you know. A to... ono to nezatáčí. Ty musíš totiž prvně zlétnout. Vole, a jak s tím mám asi zlétnout? Zlétni! Prosím! Vedlejší efekt, wow. Že tady to zkusím já. Dobře, bo tak to co, zkus ty. Bo co, že to otočí, bo co, že to otočí. Nevotočíš, to nejde. Protože... Jak? Jak jsi to otočit? This shit... Fuck you! Wow! I did it. Počkej, tak si to... Kámo, to musíš proletět. Nikdo neřekl, že to musí proletět. Řek. A mě to jeden. Ten pocit, když zatáčíš ovladače místo s tím letadlem. Ne, co? To nedám. Ty vole. Almost. Je skoro. Hej, ne, to dáš. Jeden.
BAM! Ale uletěl jsem dál než ty. Wow. Jak jsi zlétl? Aha. Víš, a proč je to? To můžeš poletět tím kolečkem, víš o to? Jo vím, ale to je takový dost... NE! NE! Jo, tak teďka se dívejte, jak to posere, jo? Prosím tě, jinak to... Tam budeme muset dát cenzuru. Ty vole, jak to děláš? Jak to, že se ti to neto? Teď to neproletíš. To neproletím, protože to bych se zabil. Má penál Proč se ti potom stavnou úplně? Proč tady úplně někdo dohaje? No nevadí, můžeme si aspoň někdo zajít. No problém. Hej, počkat, zkus co nejvíc kam doletíš. Nejvíc do vejšky. Já si poletím do města. Hej, já nevím, jestli ti to pak jako nevrátí nějak zpátky. Takhle, letíme všemu dvou. Kamikadé. Hej, tak to je úžasný tohle. Kamikadé. Kde je město? Tamhle něco vidím. Tamhle. Tam? Headbed to the... Já tam nechci. Old return checkpoint, vidíš? Už tě to vyzývá. Ale to mě určitě nevrátí. Hej, kámo. S tímhle doletíš až na slunce. Hej, tam nevidím nějaký baráky, ale to podle mě není město. Ne. Ale pořád se půjde dál než ty, to se musí nechat. Jo, dal jsem. No fucking way. Dal jsem to. Jeden jsem dal. Čekat. Ten druhý taky nedáš. Ne! Teďka kdyby to bylo v reálu, tak to vybouchne celý s tou ropou, co je pod tím. Pojď. Ty vole. Ano, ne. Ano! To stačí, když proletíš kolem toho. Ale toto nedáš! To totiž kašlu. No to totiž kašlu, jako je namyšlené. No tak co, tak to bych nedal tak, ani kdyby chtěl. Tyjo. Ne. Ano. Poser to. No tak. Už to poser konečně. Poser to. Ne. Poser to. Ne. A ty jsi říkal, že to bude muset cenzurovat, ne? Jasný. Co tady mám? O, to k tomu nám není. Počkej, no, víc to klop, no, to, já jsem letěl až moc, hej, to ti odečetlo minus 4, to jsem jo, furt jsem byl dál než ty, byl jsem až u toho mostu, tam se ještě ani jednou nebyl, to dáš, určitě dáš, a určitě ne, já skoro jsem to dal, skoro jo! Nevadí! Pojď! Ne, to, ty si to nedal. Pozici, být tohle, ne, počkej, co to dělá? Ne. Ne, normální, normální! Ne, ano! Ne! Hezký! Ne, on to nějak posral. Ne, počkej, ty, ne! No, hej, dej mi to, já to zlítnu. Dobře. Dám. Já chci vidět teda jak? No co tak. Ne, já to ještě dokončím s tímhle tím bez toho. Kámo, to ti dřív vybouchne. Ne, vůbec. Není to nevšel. Vybouchne ti to. Já ti to. Já si aspoň teda udělám. Prostě dám pokud to dneska. Hej, počkat, nejde selfiečko v letu. To asi ne, ale já měl... O, ty jsi to otočil, ty jsi to... Je, já si na to na hej, na perturtivě, že? Ne, to bude. Já to chci vědom na perturtivě. Aha. Hej, přistáň, zkus přistát, jestli přijde. Jo, myslíš, že to já dokážu. Aha! Já! Macko to nedal! Zabili mě vojáci, to jsou ale svině. Wow. No, 300! Tentokrát to motorka nevydržela. Bič! Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Zase mělo takových nějakých 20-15 no. minut. 15 minut spíš. No. Spíš 15 minut, ty vole, ta jeho hlava tady. Protože s tím mým renderováním to bude peklo. Tak jo, odkaz na Mirku v kanál a myslím, že i video, pokud to bude mít do té doby zrenderovaný, bude v popisku videa. A já se s vámi...
loučit a já se s vámi... My se s vámi loučíme. Takže ahoj! Ahoj!